Vážení přátelé, The Isle of Armor je prvním DLC, které vychází v rámci expansion pasu ke hrám Pokémon Sword a Shield. Tvůrci tedy upustili od zavedeného zvyku vytvořit chvíli po vydání nové generace jednu či dvě další hry a rozhodli se být více aktuální. Expansion pas nám tedy do hry přináší dvě rozšíření a první z nich si dnes představíme. Jakmile si pas zakoupíte, získáte ve hře okamžitě letenku na Isle of Armor. Jedna z prvních věcí, které si na tomto ostrově všimnete, je, že tak nějak opouštíme od stylu Velké Británie a vracíme se zpět k tradičnějšímu japonskému stylu, který Pokémony provázel prvních několik generací. Pokud nad zakoupením pasu uvažujete, musím vás i hned upozornit, že kampaň tohoto rozšíření je velice krátká. A pokud se nebudete kochat každým detailem, jste schopni příběh projet během jednoho odpoledne a stejně vám ještě zbyde čas na to si znovu rozehrát Zeldu. Krom délky nedokážu dodatku vytknout nic, co by nebylo v původní hře. Naopak, myslím, že několik celkem otravných prvků bylo tady eliminováno. Rozhodně si ale nemyslím, že by Pokémoni byli dokonalí, to ani náhodou. Pokud patříte mezi lidi, kterým se moc nelíbí 8. generace, pravděpodobně vám toho Isle of Armor nedokáže nabídnout dost na to, abyste změnili názor. Mě ale potěšilo, že se zde nacházíme prakticky v otevřeném světě a na místo klasických routů svět mnohem více připomíná Wild Area. Vždyť také jeden z reklamních sloganů hlásal, že Wild Area byla teprve začátek. V tomhle ohledu jsem rád, že máme mnohem větší volnost. Stejně tak jsem byl potěšen, že mě již nezastavují všudy přítomní trenéři, kteří si s vámi chtějí dát zápas. To samozřejmě neznamená, že si nezazápasíte. Jen je to dle mého názoru podstatně přívětivější formou. Třešničkou na dortu je mechanika, která se mi tak moc líbila ve hře Let's Go, tedy že za vámi může běhat jeden vybraný Pokémon. Samozřejmostí jsou rozšířené možnosti úpravy vzhledu vaší postavy nebo ligové karty. Musím se přiznat, že jsem od Isle of Armor toho moc neočekával. A již od oznámení expansion pasu jsem se více těšil na druhé DLC jménem Crown Tundra, které přijde koncem roku. The Isle of Armor mě ale velice potěšil a teď mám jen strach, že mě Crown Tundra zklame. Pokud vás mrzela absence více než poloviny Pokémonů v základní hře, tak vám s potěšením oznamuji, že zde také přibylo mnoho chybějících Pokémonů a další přibudou s Crown Tundrou. V konečném součtu by se v rámci obou DLC mělo vrátit přes 200 Pokémonů. To sice stále ještě nejsou úplně všichni, ale uvidíme, co přinese čas. Co se legendárních Pokémonů týče, tak na ty bude druhé DLC bohatší. V Isle of Armor je nám představen pouze jeden, a to Pokémon Kapfu. Kapfu je roztomilý Pokémon bojového typu, který může připomínat malého medvídka. Kapfu se může vyvinout na většího medvěda Urshifu, jenž získá k bojovému typu také typ vodní nebo temný, dle vaší volby. DLC The Isle of Armor a vlastně celý expansion pass je stejně jako základní hra rozdělen na dvě části. Musíte si tedy dát pozor, abyste si zakoupili přístup k verzi, kterou vlastníte. Nemusíte ale mít strach, rozdílu není mnoho. Nejdůležitějším rozdílem je asi váš rival, jenže v každé verzi jiný. V expansion pasu pro hru Pokémon Shield budete nuceni změřit své síly s expertem přes psychické typy Eivorim a v rozšířením pro Sword s jedovatou Klarou. Sečteno a podtrženo, já se při svých toulkách po ostrově královsky bavil, ale cítím, že Pokémoni jsou na dnešní dobu spíše včerejším titulem a hra s touto kvalitou by byla aktuální asi tak před 10 lety. To ale není něco, co by bylo možné opravit pomocí malé expanze. Naopak, co se dalo zlepšit, to je dle mého názoru lepší a já jen doufám, že nás v budoucnu čekají ještě zajímavější pokémonské hry. A než se tak stane, rád strávím ještě nějaký čas se hrou Pokémon Shield.